Jak to šli? A tam je napsaný. Tam je na to, co je napsaný. Já to ani nevím, a tam je napsaný. Tak jako poslední dvojice této soutěže Diana Dittrichová, Valéria Tělovýchová, Jitra Sália, Ptice. 4, 5, 6, 7, 8, 9, krásně, teď bude 5, je hezky. Pět, dopředu, 2, 3, 4, 5, jo, už se musí vědět, že už se plazí. Dobře. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobře jsi to udělala. Jen ať se započítá. Trochu pod sebe. Ať se nerozpadá. A 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2. Dobrý. A teď 6 a 2. Lídeček Diana. A vy tyhle ty věci, když ona ví, co má dělat, tak jí to strašně pomůže, jakože dopadne a ví hned, co dělat, no. Tak. 6, klid. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Dobře. Krásně. Dobře, Diano. Tak. Dobře. Si budu na překážkách. Plus 9 za překročení času. Na poslední novici, která se nám představí v rozeskakování soutěže stupně Elita hvězda, je Diana Dittrichová, Valéria, Tělovýchová, Jitra Sália, Ptice. Diana. Teď Roman Vopořil říkal tomu na tom, na pár dětí, kdybych zbejvávala kafa, dala bráchovi, že to můžu dělat na Olympiádu. Aha. A to bych musel koupit, jako. 3, 4, 5, 6, 7, 8, šikula. Dobře to jela. Jede dobře tady, Jana. Jede dobře. Dobrý, nevadí, dobrý, ono nespadlo. To je šikulka. Koukej na sklo. Šla čistě S. Dobrý. Dobrý, já myslím, že solidně jela. Bezchybný výkon v čase 47,25 vteřiny. Takže ona by reagovala. Tak to byla poslední. Čas 79,09. Bezchybný výkon k tomu. Čtvrtá dvojice do rozeskakování soutěže. A jako poslední startuje Diana Dittrichová, Valéria Tělovýchová, je to ta Slavia Ptice. Základní cval, já nevím, že se probudit. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Devět dokonce. Trochu cva, teď bude šest mít dopředu, Jano. Zas přehání dopomala. Teď právě. Rozejba. A cválej! Raz, dva, tři, čtyři, pět, no, šest. To neslyšel. Tak, ono. Dobře, Diano. A už klidu, klidu. Ona musí si rozlišit toto. Já už se nemusel houknout, když bude už to moc umrdlala. Víď jo? Jo. Raz, dva, tři, čtyři, pět. 6, 7, 8. To je fanta. Ale to je to, ale tohle. Procváláme obrady, ano. Procváláme obrady, to je ono. A pak a 8, cvály, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Jo! Dobrý. Epak. Čas 75, 21, bez chyby na překážku.
No jako poslední. Verča. Jdeme sledovat Dianu Dietrichovou. Dělal ho celý, navíc tak by měl úplně horší. Ale je to s větší jistotou. Ten už tam dělal. Zatím vedoucím čas Davida Chruštále 36.85. Gratuluju, Verto. 4 trestné body, čas 42.39.